Vítáme vás při poslechu dalšího Easycastu, tentokrát zavítáme do vod, možná i do hlubokých vod, protože naším dnešním hostem je pan inženýr Jiří Šejba, policejní potapěč. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pane Šejbo, mě by nejdřív zajímalo, jak dlouho vydržíte pod vodou. Můž do konce. <laughs> Super, a když byste se potřeboval vynořit, tak kolik minut byste dal? Dá se i tohleto dobře natrénovat? Tak jestli myslíte jako na nádech. Na nádech, no. Tak to tom nebudu úplně dobrý. Dá se to samozřejmě natrénovat. A řekněme, že 4 až 5 minut se dá udělat téměř u každého člověka. 4 až 5 minut, to mě přijde, to mě přijde docela dost? Mně taky. Já, já, se, to nedám. Já se totiž, já se na to ptám záměrně, že to je jedna z mých zálep, já jsem malý tak jsem se vždycky nějak prostě ve vaně potápěl, pochopil jsem se to jako nehýbal a potápěl jsem se a už tenkrát jsem vydržel okolo dvou minut a teďka jsme byli nadvolený a podařilo se mi dát asi 2 minuty 45 vteřin. Natáčel jsem se a dostal jsem na to, jako na Instagramu jsem dostal jako, že wow, to je fakt dobrý, tak jestli řeknete 4-5 minut, že se dá natrénovat. Tak to mě zajímalo, je tam nějaká technika, nějaká jako vychytávka, co je třeba dobrý se naučit, co vám dá třeba dalších prostě 20 vteřin? Ty dvě a tři čtvrtě minuty, to je taky můj čas, který jsem zmaknul kdysi. Ale dneska na to existují kurzy, které má člověk může projít. V tom kurzu vás naučí, jak správně dýchat. Aspektuje, jak s tím, co nadechnete, dokážete v sobě hospodařit. A díky tomu se ten čas protáhne až na tuhle hodnotu. Netvrdím teda, že úplně každý, ale naprosto většina lidí těch čtyřech minut dosáhne. Když byste nám měl dát tak jako, jednoduchý rady, nebo když byste, nám, když byste měl vystihnout tři, čtyři rady, co dělat, aby jsme protáhli tuhle tu délku? No, tak určitě se tam hodí být trošku sportovní typ. Jasně, takže třeba běhat nebo dělat nějaký ty sporty, kde se... rovní sporty. Mhm. Určitě se tam hodí e být trošku ohebný, tak co se týká svalů hrudníků, protože v podstatě je to celý o tom, že dokážete využít ty svoje plíce naplno. když se teďka v tuhle chvíli někdo z nás nadechne a změříme přístrojem, který tady nemáme, kolik z toho vydechne, tak vyleze nějaká hodnota, a když se potom trošku ten člověk protáhne a procvičí a roztáhne si takový ty mezižeberní svaly, Aha. tak zjistí, že ta kapacita plic najednou trošku narostla. Takže jedna věc je objem toho vzduchu, který do sebe jsme schopni vstřebat, ale největší kouzlo spočívá v tom, že není není jako problém v, v tom, že jsme do sebe potřebovali dostat víc kyslíku, ale naše tělo na druhé straně na jedné straně kyslík spotřebává, ale na druhé straně produkuje oxid uhličitý. A to je ta mrcha, která nás nutí se nadechnout. Mm -hmm. To, že cítím potřebu se nadechnout, není to, že bych měl v těle málo kyslíků, ale mozek reaguje na množství oxidu uhličitého. Takže když se dokážu zbavit toho oxidu uhličitého, necítím potřebu se nadechnout. Tak pozor, tak pozor. <hým>, tak pozor <jak> to <hým> z toho je ale hodně, hodně, taky průšvihů. My jsme to dělávali jako děti. Já myslím, že to vyzkoušelo spoustu lidí, že měli takovou tu, takovou tu zábavu v tom, že se prudce nadechovali, vydechovali, nadechovali, mm -hmm. vydechovali. My jsme mu to ještě dřepovali. Přesně tak. Potom se zadrží dech, jakoby zatlačí se do těla mm -hmm. a pak člověk padne do bezvědomí. A co se vlastně stane? No a to je právě ten problém je v tom, že tím usilovným dýcháním z těla dostanete ten oxid uhličitý. V tom těle je určitá hladina, která tam je pořád. Ona se hýbe v nějakých malých rozmezích. A vy tímhle tím vydechováním, který je nadbytečný tomu vašemu normálnímu stavu, ho z těla dostanete víc. Potom se nadechnete, zadržíte dech a čekáte. No a vy čekáte vlastně na to, že ten mozek zareaguje na tu hladinu oxidu uhličitého, která je na té úrovni, že řekne teď se nadechni. Se nadechni ale ono to tam nedoleze, protože vy jste ho vydechli předtím víc. Takže ten mozek nedostává signál a mezi tím se může stát, že ten kyslík dojde. Tak je zjednodušeně řečeno. Takže mozek, který dostal informaci, že se má nadechnout, vlastně tělo by dopravilo do sebe nový kyslík, mm -hmm. ale on mezi tím ten kyslík došel. Tady je to sranda. Tady se mu člověk švihne na koberec, za chvíli se probere, ale pod vodou je to průser. Dobře, takže já teďka, tak jak se spolu, spolu, spolu bavíme, tak já mám v plicích nějaký objem toho CO2. Dá se říct? A když bych sem se opravdu soustředil na to dýchání a opravdu zhluboka vydechoval a nadechoval se, tak tímhle efektem já jako vlastně vyženu víc toho CO2 z těch plic, než tak. by tam mělo být v tom normálním klidovém stavu. Přesně tak, je to jedna ze základních věcí, která se učí v potépečích kurzech. Říká se tomu hyperventilace. Prostě nadbytečná velká ventilace plic. A tím, že prostě se to oxidu hlčitý zbavím, tak já sice vydržím díl na ten nádech, ale už to neovládá ten mozek. Fyziologicky prostě posunu ty hranice někam, kam bych je posunout neměl. Dobře, tenhle ten styl tý hyperventilace jsme demonstrovali na příkladu, kdy prostě malí kluci blbnou a chtějí sebou třeba prásknout nebo si udělat nějakou závrať. Ale věřím, že se ta hyperventilace nebo nějaký tenhle ten stav se může stát i v místech, kdy to člověk jakoby nechce a nehodí se to. Dá se to tedy nějak kontrolovat, jak, jakmile vy jste, já nevím, můžete být ve stresu, máte takový to nitkovitý nebo hluboký nadechování prostě z nějakého důvodu. A teď už víte, že by na vás ten vztah mohl přijít. Je nějaký obraný mechanismus. Tak stres jako je vůbec nejhorší nepřítel u toho potápění, protože stres spouští každou další špatnou reakci a pak se začne všechno řetězit, hromadit a je z toho na finále opravdu průšvih. Takže tím, že se člověk potápí, řekněme, pravidelně, trénuje situace, které by pod tou vodou neměly nastat, ale musí mít natrénováno, co s nima, tak se v podstatě dostává do takového klidu, že ten stres posouvá někam za sebe. Samozřejmě, že ta situace může přijít a potom je to o tom, jak dobře je ten potápěč, když se bavíme o toho potápění, vycvičený. A řekněme, že potom nastupují na řadu podvědomí reakce. Ty vrozený. Přesně tak. A nebo ty naučený. Jestliže něco udělám, tisíckrát. jako boxer deset tisíckrát udeří rukou, teprve potom udeří správně. Než ten tak tou rukou je dokonalej. A zrovna tak tady je třeba nacvičit tu situaci tak dokonale, aby to tělo zareagovalo podvědomě a nepřemýšlelo, co má dělat, ale udělalo tu správnou věc. Tohle je mimochodem jako teorie, která se podle mě dá napasovat na hodně věcí. Třeba jak se zmiňoval zrovna ten box, tak je to přesně, já si občas taky bouchnu do pytle, a to vlastně člověk ani neví přesně, čím to je, proč to je, ale když to tisíckrát udělá, tak toto to tělo vyrobí samo. Když bychom to stáhli na to potápění, co je to ta, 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 rutina, kterou byste si měli osvojit, aby zkuste to demonstrovat na nějakým příkladu? V každém potápeckém kurzu se učí teorie, učí se praxe. Ty teorie se napřed vysvětlí tomu člověku vlastně, co po tou vodou čeká musí se seznámit s nějakýma základama, fyziologie, anatomie, aby věděl, jak to v tom těle funguje. Můžu poprosit <hým> o nějaký příklady? Určitě, tak každý musí vědět to tělo, v podstatě, jak funguje krevní oběh. Srdce pumpuje krev. Přesně tak. U některých. U některých. Ano, třeba moje přítelkyně občas. No, na nic, to jedno. Jdeme dál. <hý> Musí, musí znát vlastně tu soustavu nervovou, aby věděl, jak ta voda dokáže všechny tyhle věci ovlivnit. K tomu se navazuje potom zase další věc, a to jsou potápecké nehody. Když se něco úplně nepovede, tak ta voda, protože se pohybeme v prostředí, který je pro nás cizí, nebo nepřátelský, tak nějakým způsobem nám dokáže ublížit. Ten člověk musí vědět, kde jsou ty hranice, co si může dovolit. To znamená... Já se omlouvám, a teď se bavíme řekněme, o té stojaté vodě, nebo o vodě, která právě funguje s nějakými proudy. To asi. Bavíme se v podstatě o vodě, že do ní vlezeme a jdeme někam do hloubky. Mm -hmm. Čím větší ta hloubka bude a delší doba pobytu v té hloubce bude, tím víc těch dějů v tom těle nastane a ten člověk s nima musí počítat, musí o nich prostě vědět. Co je pro potapěče, v, v po kolika metrech začíná hloubka? Tady začíná ten průšvih u toho slova hloubka. V těch kurzech se taky vysvětluje něco, čemu se říká nebezpečí malých hloubek. Právě, že hloubka od té hladiny do 10 metrů je největším průšvihem, co se týká těch zranění, které můžou při potápění nastat. Jasně, každý vidí dneska velkou hloubku, 50, 100 metrů. Mariánský příklad. Bezvodný <laughs> příklad. Ale ty průšvihy nastávají tady v těch malých hloubkách a je to spojený v podstatě s fyzikou. Fyziku jste měl? No, asi jo. Asi tak, jo. tak všichni na ní chodili a někteří vnímali. <laughs> Výborně, to jste, řekl, to jste řekl přesně. Já jsem ji taky nevnímal dřív. Časem se do toho člověk nějak dostane. Každopádně, pro představu. Vezmu si tady nějaký balonek. Klasický nafukovací. Nafukovací balonek, dám do něj litr vzduchu. Dobře. A ten balonek sebou odnesu do vody. Ponořím se s ním do deseti metrů. A mm -hmm. Máte představu, co se stane s tím balonkem? No, podle mě bude chtít jít na hladinu. To taky. <laughs> Ale pravděpodobně ho ta okolní voda ho z nějakým způsobem začne stlačovat tak. tou váhou té vody. Protože v tom balonku je vzduch a, nebo plyn, ten plyn je stlačitelný, tak se nějakým způsobem zmenší. Ten plyn zhoustne uvnitř mm -hmm. a zmenší svůj objem. A v těch deseti metrech se to stane přesně na jednu polovinu. Tady máme nějakou hodnotu tlaku, není důležitý jakou, a v deseti metrech je ta hodnota toho tlaku dvojnásobná. Takže všechno, co je tady nějakým způsobem z plynu, se v deseti metrech zmenší na polovinu. Dobrá, když bych to představil, když bych měl ve vodě jakousi vzduchovou kapsli, něco, kde bych mohl vynořit svoji hlavu mm -hmm. a nadechnout se, znamená to, jako v laboratorních podmínkách, znamená to, že ten tlak toho vzduchu v této kapsli v deseti metrech hloubky by byl? No, já to dořeknu, mm -hmm. protože ten problém není v tom, že bych se s tím plynem někam zanořil, ale právě, že se s ním vynořuju. Takže teď ten potápěč je, řekněme, v těch deseti metrech. Může se stát, že se nadechne a bude postupovat směrem k hladině. No a ten plyn směrem dolů, jak jsem říkal, se zmenšuje, ale směrem nahoru se zase rozpíná. Takže teď v deseti metrech jste, máte plný plíce vzduchu a vystupujete nahoru a zapomenete, nebo nějaký, z nějakého důvodu nebudete vydechovat. A ten plyn v těch plicích se má snahu rozepnout a nemá kam utíct. A z toho je fatální potápěcká nehoda, která je jedna z nejčastějších příčin jako úmrtí těch, těch potápečů a říká se tomu barotrauma plic. Že vlastně ten plyn vám ty plíce napne až do hodnoty, kdy ty plíce to nejsou schopny fyzikálně sníst a poškodí se. Ty plicní sklípky jako jde pásknou nebo něco? Potrahycí. Zjednodušeně řečeno se dá říct, že se to může stát až takhle. No, ta nehoda je fatální v tom, že neexistuje možnost to nějakým způsobem zvrátit. Když se tohle to stane, tak vám už nic nepomůže. No, dostáváme se vlastně k zajímavé věci, která mě skoro k tomu let tomu uh, rozhovoru dovedla. Seděli jsme v hospodě, tak začíná většina historek, Seděli jsme v hospodě s přáteli a bavili jsme se o potápění, o dekompresní jako nemoci a bezměs, možná smíchám více žánrů jako dohromady, no ale bavili jsme se prostě o tom, že když se potopíte, nevím, do 200 metrů, že byste se měl postupně právě vynořovat s nějakým tím prodýcháváním. A já říkám, no jo, hoši, ale to, to nemusí být pravda. Dostali jsme se do úplně, klidně mě opravte v průběhu, stupidní záležitosti. Já říkám, jak když se nadechnu atmosférického tlaku na hladině, jo, pořádně to nažeru ten vzduch, tak se klidně můžu potopit do, já nevím, kolik je světový rekord, ale třeba do 200 metrů a okamžitě můžu vystoupat nahoru, aniž by mi hrozil nějaký zdravotní průšvih. Když bych to samé udělal s kyslíkovou bombou na zádech a pomaličku se potápil do 200 metrů, tak asi skrz jsem pochopil nějaký kompresor, který ta bomba má, která musí vyvinout Řekněme, větší tlak na to by mi asi roztáhl ty plixní sklípky, abych se dokázal okysličit. Tak když bych pak rychle šel na hru, tak to by mi mohlo způsobit zdravotní problémy. Tak je, co je v tom špatně? A... No, v zásadě ta teorie je správná. Já to, já to <laughs> vím od, od prostředka. Tak když se potopíte 200 metrů s kyslíkovou bombou, tak tam nedojdete. <laughs> umřete dřív. Proč? Kyslík je Tvora. kyslík je pro nás nepřítel a kyslík je jedovatý. Takže s kyslíkem se smí potápět pouze do 6 metrů, s čistým kyslíkem, mm -hmm. potom už je pro naše tělo nebezpečný. A to... způsobí, potom způsobí kyslíkovou otravu a kutní, která je podobná epileptickému záchvatu. Takže v podstatě představte si takový epileptický záchvat pod vodou, prostě se tam utopíte. Takže můžou si naši posluchači odnést z tohohle podcastu je, že s kyslíkem se potápí pouze do 6 metrů. Přesně tak, s čistým kyslíkem. A jenom zeptám se, čím to teda jako je, že to způsobí ten epileptický záchvat v je, to, je to daný prostě chemickým chemickou chemickým složením toho kyslíku. Jo. Prostě tělo ho nesnese v takové formě. My ho potřebujeme k životu mm -hmm. a jak se říká, každý, kdo dýchá kyslík zemře. <laughs> tak dobře, jestli se ptám špatně. Když bych jako měl ten čistý kyslík normálně takhle v tomhle klasickém prostředí, v té klasické atmosféře. Vy ho potřebujete ředit. Potřebujeme ho ředit. Ředit. Tady ho máme naředěný dusíkem, takže víme, že máme tady hodnotu a nějaký atmosférický tlaku a z toho 21% přibližně je kyslík a zbytek je dusík, dusík a nějaký vzácný plyny. Pokud by to tak nebylo a bylo tady jenom 100% čistého kyslíku, tak bychom se s ním mohli potopit do těch 6 metrů. A jestli jsem to dobře pochopil, když by jsem vzal to, co je v této místnosti, a stlačil to do potapické bomby, s tím bych se mohl potápit hlouběji? Určitě. Mohl bych. A zase půjde o ten kyslík, a potom už půjde i o ten dusík, nebo v podstatě o to ředidlo, kterým nahrazujeme ten zbytek. Tady máme vzduch se vzduchem je stanovena jako bezpečná hranice pro potápění 40 metrů. V některých státech je to dokonce 30 metrů. Je to hranice, kde kyslík nedosahuje nebezpečné hladiny, ona nepředstavuje pro nás nebezpečí, a zároveň ten dusík pro nás potom představuje taky určitý nebezpečí. <laughs> U toho dusíku je zase problém v tom, že nám nespůsobí epileptický záchvat nebo takovouhle příhodu, ale on na nás působí narkoticky a jeho účinky jsou hrozně podobný účinkům alkoholu. No výborně. <laughs> Takže... Takže se občas stane, že se vynoříte a jste trošku piclej? <laughs> ne, tak úplně takhle to zase nefunguje. Ten stav rychle pomíjí. Takže, jak jsem říkal, do 40 metrů je to bez problému. A pokud se po těch 40 metrů, tak, tak tam dusík potom začíná působit na ten mozek ovlivňuje určitý nervový propojení v tom mozku a ten stav může být prostě podobný alkoholovému opojení. Potapeč může vykazovat určitý jak jmé, syndromy toho, že si nepamatuje, co tam dělal, proč to tam dělal, co tam chtěl dělat, není schopen vyřešit nějaký základní jednoduchý úkony, ale dýchá. Jak dlouhodobý stav to je? Jenom nech se vrátí zase do nějaké bezpečné hloubky. Takže dokud je, dokud je v nějaké té hloubce, tak. ve kterém se ten dusík takhle nějak zvláštně přeměňuje, tak má tyhle problémy. Přesně tak. Ten dusík, aby se dalo chodit zase do větší hloubek, se zase nahradí. Tak jako nahrazujeme kyslík, zmenšíme jeho podíl v tom hmm. objemu, tak se zbavíme toho dusíku a nahradíme ho helium. Helium je pro nás jako plyn dobrý, protože nemá narkotické účinky. Hmm. Nebo teda má je úplně minimální. Takže v tom případě už potom nerýcháme vzduch, ale chodíme, říká se tomu trimix. Je to složka vlastně ze třech plynů. Je tam kyslík, helium, dusík. A pomocí hm, speciálního kompresoru nebo kompresoru a nějakých speciálních zařízení jsme schopni si připravit směs do té láhve, což je bomba. Mm -hmm. e, tak si tam připravíme směs, která má přesně určený podíl kyslíku, dusíku a helia. Tohle všechno si ten potápěč musí umět spočítat pro tu hloubku, do které se chce ponořit. Jenom bychom posluchačům možná dlužíme do vysvětlení té teorie s tím rychlo vynořením, pokud to teda půjde ještě zachránit. Když se vynořím, když se nadechnu nahoře, potom se dolů, vynořím se dolů to můžu. A když bychom teda tohle to dělali, řekněme, že bys v případě, že bychom měli ten, jak říkal, Trimix, že bychom měli dobře prostě namíchaný ten trimix, stalo by se mi něco speciálního? Proč se musí trati potapeči, po pak, když mají tu dobrou směs, vynořovat postupně? A já, když bych se nadechl toho atmosférického tlaku této místnosti, potopil se do 200 metrů, vynořil se, tak bych, by se mi nic nestalo. Zkusíme to zjednodušit. Ta základní myšlenka je správně. Pokud se tady nadechnu a potopím se kamkoliv hluboko, jakkoliv rychle, nic se mi nestane zase se můžu vynořit na hladinu, ano. protože ten objem, co tady mám v těch plicích, někde v hloubce stlačím, je jedno kolik, a když budu vystupovat, tak se zase rozepne, ale zpátky jenom do toho objemu, který mám teďka tady, jo, jo. takže se mi nic nestane. A to stlačení to teda probíhá jenom tím okolním tlakem té vody na ten hrudní koš, řekněme? Tak. ten tlak působí na celé tělo, že Působí všesměrově, přenáší se do celého těla, takže uvnitř toho těla je stejný tlak jako v okolí. Já, já byl nejvíc ve třech, čtyřech metrech, takže I ta to, představá... není málo, hmm. i to není málo. E, to tělo se s tím poradí. Jsme složený víceméně z kapaliny, takže kapalina jako taková nemění svůj tvár, ani objem. Problém jsou ty dutiny. A jedna z těch dutin je právě ten hrudní koš. Hmm. Takže ve chvíli, kdy jsem schopný si poradit s tím, že se tady nadechnu a ponořím se někam, Vynořím se zpátky, je to bez problémů za určitých podmínek. Samozřejmě, kdyby to mělo být 200 metrů, tak tam už asi trochu problém bude, protože ty plíce jsou schopny se stlačit na nějaký objem, tomu se říká zbytkový objem, a ve chvíli, kdyby se mě stlačoval dál ten hrudník, tak ty plíce uvnitř budou mít podtlak a začnou nasávat. A jediné, co můžou nasávat, jsou vlastně tělní tekutiny, to znamená nějaká ta krev a v podstatě by se dostával dovnitř do těch plic ty tělní tekutiny. Pane inženýr, dá se tohleto na nějakým jednoduchým příkladu třeba houby vysvětlit, protože já si dokážu představit na svém těle, že teďka mě prostě chytne několik rukou a tlačíme na hrudní koš a tím zmenšují prostě ten, ty plíce moje až do nějakého malinkatého toho, ale co by se muselo stát, aby byly tak stlačený, aby začaly nasávat? No, jak by, by být, se muselo stát? Jaké by mohl být jednoduchý jako příměr pro hmm. představu? Jako... Představte si, že máte plice, uh, oni mají objem, řekněme 6 litrů třeba, když jsou plně nadechnutí. Teď komplet vydechnete, ale vy nedokážete vydechnout těch 6 litrů. Hmm. Ty plíce vám pořád drží rozepnutý v tom hrudníku. Kdyby ne, tak skolabují. Jo, musí udržovat ten svůj objem, který bude, řekněme, třeba 2 litry. Takže vy se pohybujete v těch čtyřech litrech. Co jste schopný? Nadechnout, vydechnout. A se tam, a čím víc jsem schopen nadechnout a vydechnout, tím, řekněme, bych i vydržel déle. Vitální kapacita plic, jo. kterou jste schopný nějakým způsobem cvičením určitým ovlivnit a zvětšit. To znamená, to, co jakoby zásoba, kterou si sebou vezmu do nějaké tašky, Mhm. tak v podstatě do plic, tak to jsem schopný tímhle způsobem uh, nacvičit a zvětšit. Ti nejlepší mývají někde třeba kolem 9 litrů vitální kapacitu plic. Průměrně má člověk někde kolem pěti. A teďka vlastně se teda tím <coughs> asi už dostaneme k té dekompresní nemoci. Ta nastává v jakých situacích? To je daleko zábavnější. To je docela zábavnější. <laughs> Já doufám, že teda mezi posluchači nemohou žádný odborníci na freedive, protože by mě určitě zežrali. Ale snažím se to říct tak nějak jako polopaticky. Ne, tak to. Já jsem za to, to velice vděčný. Co se týká těch dekompresí, naše tělo snese, snese ponor do hloubky 10 metrů, bez toho, že bychom museli provádět dekompresy. Teoreticky, když se potopíme. S bombou? Ano, s přístrojem. Když se potopíme do 9-10 metrů nebo míň a budu tam celý den, a celou noc, a celý den, tak se pak můžu zase vynořit na hladinu a nic se neděje. Během toho ponoru kolem mě naroste tlak. Ten tlak naroste i v tom, co dýchám, takže dýchám ten plyn pod tlakem, který je schodný s tlakem okolí. V těle to způsobí to, že ten plyn se začne rozpouštět v krvi a ta krev to odnese do všech orgánů. Kyslík, kyslík funguje. Takže ho fyziologicky spotřebováváme, ale ten inertní plyn, ten řidič, vlastně ta druhá složka, řekněme třeba tady ten dusík, se začne rozpouštět normálně jako tekutina v těch orgánech. Takže by jako v kapalném najednou bude, nebo přesně je to plyn, ta, nebo je to kapalný? Tak, on se rozpustí prostě. A když se začnu vynořovat, tak on z těch tkání, vlastně úplně z těch posledních kousků, kam až zalezl, začne vylejzat, zase vracet se zpátky a chce se dostat do těch plic, aby ho vydechnul. Ale on se napřed z té rozpuštěné fáze musí stát zase plynem. Aha. A já ho vydechnu. A tady nastává ten problém. Když se stane plynem příliš rychle, tak se z něj stanou bublinky. A ty bublinky způsobí tu dekonstrukci. Když se stane plynem příliš rychle, tak se z něj stanou bublinky. Jo. jo. E, pro představu e, Petka se sice nápojem. Když ji budu otvírat opravdu, ale velmi, velmi pomalu, Uh -huh. Tak ji otevřu a nic se nestane. To jen tak síčí. Jeský. Řádově bych ji otvíral třeba pět minut, tak to ani nezasíčí, že jo. Uh -huh. když bych byl schopný s tím víčkem manipulovat opravdu takhle citlivě. Ale když to otevřu rychle, snížím ten tlak, vlastně, který je uvnitř té lahve nad spanej. no a ten plyn se okamžitě uvolní ve formě bublinek a vystupuje pryč. Přesně tohle se děje v tom těle. Skvělý příklad. to se budu pamatovat. Tohle budu tak. přesně říkat v A přávěd. teď teda jenom to dokončím. Pokud tohle je v hloubce do 10 metrů, neděje se pro to tělo nic, čem bychom se museli nějak zabývat. To tělo si s tím poradí. To, co je rozpuštěné do hloubky, která odpovídá tomu, nebo v tom tlaku, který odpovídá hloubce do 10 metrů, s tím si tělo poradí. A to, co je přes 10 metrů, s tím si tělo neporadí a musíme projít tou dekompresí. To znamená tím opětovným snížením toho tlaku, a ten odpovídá tomu, i jak hluboko, jak dlouho jsem byl. Čím hloubš a díl, tím díl bude trvat ta dekomprese. Musím se toho plynu zbavit a nesmí to být ve formě bublinek. Takže musím to víčko nad tou svojí pusou pomyslný otvírat hodně pomalu, aby se mi ty bublinky neutvořily a já nedostal tu dekompresní nemoc. Dobrá, ale tak ty, <hým> ty zastávky, to je to upouštění toho víčka. Teda. Přesně tak. E Můžu zastavovat, hmm. tomu se říká stupňovitá dekomprese, vyučuje se to nějakým způsobem, že musím vědět, jak si ji předem spočítám, abych věděl. Už do té vody musím mít, s tím, že vím, co tam budu dělat. Tak a teď jsou tam určité zastávky, zpravidla se pohybuju po třech metrech směrem od hladiny a tam je stanoveno, že v této hloubce tolik minut zůstanu stát, pak se posunu zase nahoru směrem hladině, až se vynořím. A nebo bych mohl vystupovat velmi pomalou rychlostí, vlastně neustále. A v podstatě bych ten čas měl pořád stejný, jenom bych nestál na zastávkách, ale pořád bych vystupoval. A ještě, jsme, ještě jsem se vlastně nezeptal na uši, na takový to profoukávání uh, těch uší. Většinou, když jdu do nějaké hloubky, tak prostě cítím takovýto klasický jo, ten, a to je to teda ten okolní ten tlak té vody, který se mi se snaží dostat. Jasně. A to je proč, protože ten, za tím bubínkem je Dutina. Je dutina. No, o tom jsme se bavili. Tady je dutina, uh -huh. tady jsou nějaké dutiny, to bolí uh -huh. a to ucho je další dutina. Uh -huh. Jestliže jdu do hloubky, tlačí voda a ten bubínek mi takhle prohýbá. vlastně, že? Jo? Uh -huh, uh -huh, jasně. A to bolí. Já to jo. cítím, že to bolí. Prohýbá ho, protože za tím bubínkem je zase vzduch, vzduchová dutina a já musím do té dutiny dostat stejný tlak, jako je na druhé straně toho bubínku, aby se zase narovnal. Ty tlaky se chtějí vědomnat. Jo. Přesně tak. To je jediná možnost. To samé se děje v letadle. Uh -huh. Akorát to je napopak, na popál, ten bubínek se vyplňuje směrem ven. Ale zase, já to jenom cítím, že to bolí. A jak to, jak to zařídíte? Mm. No, Tímatím to produchuju, dole to no, produchuju to a je... tím bych možná. Uh, jakoby... O, no, tím ne, tím. Ne, ne tím ale ne. Polikáte, oni se podávali ty bombony a podobně, že jo, Aha. ale tím, že mluvíte a polikáte, tak vlastně otvíráte takovouhle tady, říká se tomu Eustachu Trubice která je spojená no, mezi nosohltanem a středoušní dutinou. A ona se otvírá a vlastně tam pouští ten tlak z toho okolí. No a ta středoušní dutina se natlakuje vlastně na ten stejný tlak, jako je na druhé straně bubínku a tím se to vyrovná. Takže když se jdu potápět, ten bubínek se mi prohýbá, tak já potřebuju váčknout nos, mm -hmm. fouknout, tomu se říká Valsalvův manévr valsal a tím... Pošlu valsalvův. Pošlu ten vzduch vlastně na druhou stranu těch bubínků. Někdo si musí podržet ten nos, někomu stačí jenom zahýbat čelistí. Když si tak zahýbáte, přesunete ji dopředu, tak cítíte takový praskání. Jo, jo, taky jo, to. No a to je ono, jak je se super. to otvírá, to ústí té trubice a vlastně se to uvolňuje, propojuje. A tím se vyrovnává ten tlak. No a jak dlouho mi to vydrží, než se zase vrátí? Jakože, když bych byl... Než zase změníte hloubku. Jo, takhle, takže v té dané hloubce udělám. Ale a to stačí. A když bych jel tak. po té po hladině. Ale zkoušet se tam potápět bez toho není dobrý nápad, protože vám praskne ten bubín. Bez čeho? No, bez toho, že byste to vyrovnal. Bez toho profukávání. Hmm. Hmm. Tohle to profukávání, to je jako profitechnika, kterou dělají Jasně, kterou to dělají všichni. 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 to není na to nějaký nic. Ne, ne, ne. ne. ne super. Ale vždycky se lidi ptají, jako, jak se můžu potopit do těch obrovských hloubek, když mě už ve třech metrech prasknu bubínek bazénu. O té surové teorie bychom se mohli dostat už k nějakým praktickým věcem, tam už věřím, že to nebude tak komplikovaný. Mám tady jednu strašnou blbost, která, nebo blbost, no, to je asi realita, ona se objevila v bořičích mítů, nevím, jestli jste to někdy zaregistroval, myslím, že na ne, primě pořád byl. jsem zaregistroval, ale... A tam byl tam bylo skvělej, jestli si pamatujete na film Básníci, nebo ne, nebyly to Básníci, jako to by doktora Mráčka, že jo, tak tam byl Jeden z těch vodníků se potápil ještě v takovém tom uh, velice starém potápickém obleku, který má tu železnou přilbu s takovým tím, tím výčkem. No a právě v těch božíčích mýtů uh, se snažili <laughs> vysvětlit, jestli je něco pravda na teorii, že představte si, že vy se procházíte po mořském dně, hloubku nevím přesně, jo, jste v tom speciálním obleku, který je skrz tu přilbu pravděpodobně prostě tlakován. Uh, tlakem toho, tou atmosféru, která je jako by nad hladinou. A co by se stalo, kdyby to někdo v průběhu třeba někdo jako přesekl tu, tu, tu trubici, kterou vás jako tlakujou? Že to snad údajně někdy nějaký ptáci někde prostě překlovali, no to je asi bůh, no. Tak jestli by se stalo to, že by vás ten podtlak nasál do té do přelby. Fajn, to je dobrý téma. Já jsem ten díl asi viděl. Tak předně, ta přilba je měděná. My je používáme dneska taky. Tyhle ty starý? No ty starý ne, ale ty bych jako rád, ty mají slušnou cenu. já Takže je u nás spousta sběratelů, kteří je mají, těch přilep je spousta. Ale ta přilba nechrání člověka před tím tlakem. Uvnitř není tlak, který odpovídá hladině. Ne? Uvnitř je stejný tlak jako v okolí toho potápěče. Ona ho chrání v podstatě mechanicky před nějakým udeřením se do hlavy, někde u konstrukci a poskytuje mu ten komfort, že nemusí v puse držet na ústek, ale je prostě v atmosféře, kterou mu dodávají ze zhora hadicí, ale dýchá pod tlakem toho okolí. Mm -hmm. Kdyby to nebylo, tak on má spojený ještě ten skafandr vlastně s tou přilbou, tak by musel mít ještě na sobě panceřový skafandr, který jo, no jasně, to tělo. No, jasně, no, jasně, Takže to nejde. Potom je panceřový skafandr, to je něco jiného, ale to už je takový ten uh, vyloženě robot. Takže tady dýchá pod tlakem to okolí a to je ten průšvih, o kterém jste mluvil. Dobře, takže, takže ze zhora mu tam jde nějaký, nějaký kompresorem, Ano, kompresorem, kompresorem, nějaký stlačený vzduch, stlačený vzduch. A ten vlastně se přeměňuje tlakem toho okolí v, v tom místě, to kde je ten To už je zařízené na té hladině, na tom dodávacím zařízení. Jo. Jo. E, na tom starém systému to bylo trošičku primitivnější, dneska už je to tak, že v podstatě na té přilbě je to, co normálně ten potápěč drží v puse, ta plicní automatika, tak to je součástí té přilby. E, ty hladice jsou přivedeny k tomu, k té přilbě a on už si nadechuje vlastně jako z toho zařízení, který automaticky ten tlak z těch hadic převádí na tlak toho okolí. Takže ten potapeč vůbec nezaregistruje nic, jako ten prostě dýchá úplně stejně jako my dva tady. Pane inženýře, já se nechápu. Uh, je, tak buj, byl bych to, že to tam někdo jakoby nažene ten vzduch ze zhora dolů a ten spodní tlak jako uspůsobí to nějak jinak. Jak, jak to oni jako udělají, že vám ze zhora vhání stejný tlak jako je dole? Nahoře je taková povrchová stanice, ke které jsou připojeny buď to tlakové láhve nebo kompresor. Ten pouští ten tlak do té bedny, no to řekněme, že to je jako i kufr, který mám na stole, a na tom je na jedné straně připojený potápěč, na druhé straně ty tlakové láhve. Já si tam propojím ventily, seřídím si tlak, který odpovídá tlaku ve který se ten potápěč nachází, mm -hmm. a tomu pouštím dolů. Takže já musím nahoře zařídit, že ten potápěč dostává dolů to, co má dostat, Jaký je hloubce, to odpovídá tomu. Jo, dneska ta technika je tak daleko, že určitý drobní regulace zařídí ta přilba sama, tím zařízením, který má na sobě. Ale dřív to bylo trošku složitější nebo v podstatě primitivnější. Nicméně, kdybych ty hadice uříznul, mm -hmm. tak co se může stát? Tak v podstatě propojím toho potápěče okamžitě s tlakem, který je na hladině. Mm -hmm. A ten tlak, který je dole v té hloubce, má tendenci jít nahoru, se, jako se přes tu přilbu dostat nahoru. No a jediný, co mu brání v cestě, je tělo toho potapěče. Takže to tělo potapěče během vteřin nacpe do té přilby. Nechte to. A já mám pocit, že v těch bořičích to no, dělali to. s tím vepřovým masem. Taky, taky. Oni to, dali, to říct, no. zkoušeli na nějakým želé panáčkovi, co se, se nepletlo. To zkoušeli snad, no, si ve vaně, no, ale jo, jako, myslím, že to dokázali nasimulovat i v nějakým jako, v zmenšeně, možná snad ve vaně nebo v nějakým mini bazénku. A pak to právě zkoušeli s nějakým tím, s nějakým tím vepřovým masem. No. A ty úrazy se skutečně jako stávaly, jo, tyhle ty nehody. Tak to asi v dobách, v dobách, v dobách jako, já nevím, před kdy se, lety. Kdy se no. přestali používat ty letety? Co používají pořád? Fakt se používají pořád. No jasně, akorát, že vypadají trošku trošku moderněji ty přilby, ale používají se pořád vlastně. Tam se rychlá pracovní ne? potápění. No ne, tomu se zabránilo velmi rychle. Po několika těchto úrazech se dospělo k tomu, že se může stát, že se ty hadice utrhnou. Ty hadice jsou spletené ještě s nějakým nosným lanem, že jo? nemůžou toho potápěče tahat jenom za ty hadice. Ale tím, že lezli, lezli do vraků nebo různě za skály, tak se prostě stávalo, že Přesný. se to někde řízlo, utrhlo a došlo tady k tomu průšvihu tak na tu přilbu se domontoval jenom zpětný ventil, v podstatě taková záklopka a v případě, že se tohle stalo, tak se to zavřelo a znemožnilo to z té přilby unikat tomu plynu ven. Pak se muselo jít ale... Pak ale samozřejmě byl, byla přerušená ta dodávka z hladiny. No tak k tomu hmm. se přidalo druhý řešení, že ten potápěč ještě na zádech nosil přístroj záložní, takže přešel v podstatě na ten přístroj, který měl na zádech a musel to dokončit nějakým způsobem na ten přístroj. Což ne vždycky, ale muselo stačit, protože z pravidla na těch zádech měl nějakou malinkatou lahvičku, která mu umožnila nějaký chvilkový pobyt v té hloubce, ale ne vždycky mu to muselo jako vystačit na to, aby vylezel až na hladinu. Jirko, vy jste zároveň policejním potapečem a mě by vlastně zajímalo, jestli to to vzniklo na začátku, že jste byl nejdřív potapeč, pak jste se etabloval jako, jako policejní potapeč, anebo naopak, policista a pak až potapeč. Co bylo dřív? Slepice nebo vejce? <laughs> e, ne, tak já jsem s potápěním začal v tom svazarmu e, v druhé polovině minulého století jako malý kluk a v podstatě mi to vydrželo až do teďka a když jsem se rozhodl, že nastoupím k policii, tak samozřejmě jsem chtěl taky využít. toho využít a <laughs> taky, taky to tak dopadlo, že při tom nástupu jsem se na to ptal a bylo řečeno, samozřejmě potapit, že samozřejmě potřebujeme potapiče. Ale to nebylo <laughs> taky jednoduché. Když, jsem prošel, al... kdy jsem prošel tím, tím, základem, že jo, tak potom jsem se ozval a tak mi řekli, ty jsi se asi zbláznil. Vem si tu kabelku a běž. Trhat pokuty. Ale vy jste se nevzdal asi. Vzdal jsem se, nevzdal. No, trvalo to, trvalo to ještě asi čtyři nebo pět let a... A jenom zeptám se, tam šlo o konkurenci, o množství ne, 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 lidí, ne, ne. nebo prostě tak, těch potapečů není tolik potřeba? Je to jsme státní složka a všude je jasně stanovený, co kdo dělá. Jsou stanovený, kde je jaká služba, o jakém počtu lidí, všechno to odpovídá. Jsou to samozřejmě věci za peníze, nějakých poplatníků, takže to musí být nějakým způsobem řešené tyhle věci. A u nás, já jsem v tu dobu pracoval v chodově u Karlových varů, tak tam nikdy potapeči nebyli, nejbližší potapeči byli v Chebu. Já jsem třeba věděl, že jsem s nimi mluvil, že by byli rádi, kdyby se nějakým způsobem rozšířili, ale v podstatě bylo třeba vytvořit tabulkové místo, který do té doby nikdy nebylo. To je takový trošku složitý proces a hlavně podlíhá tomu, že ho schválí spousta nadřízených. <laughs> A to nebyl většinou, důvod. Většinou, když nemusí, tak to nedělají. Že? No ale pak k tomu přispěla smutná událost, kdy teda u nás se utopili dva kluci na Přehradě a za mnou přišel můj tehdejší šéf a ptal se mě, jestli bych je šel najít, protože v tu dobu tam nikoho neměli. A ta akce potom trvá strašně dlouho. Že je, jo? je tam spousta lidí, kteří musí být venku, čekat, protože pořád je ještě nějaká šance, že třeba jsou někde jinde. A... No, tak nakonec jsem teda řekl, že jo, že samozřejmě půjdu. Měl jsem s sebou kolegu z klubu, našli jsme je. Takže... Kolegu z klubu, který nebyl součástí policie? Ten nebyl součástí policie, takže ten mi šel vlastně pomoct. Pro mě i pro něj to bylo poprvé, kdy jsme se setkali. S mrtvým tělem pod vodou. Do té doby jsme se potápěli jako rekreační potápěči pro zábavu, ale nechodili jsme hledat tělo. Takže jsme a... ani netušili, co to s náma udělá. udělá. A ta technika toho hledání těch lidí, já mám pocit, že lidi, když se představují potápění, tak si představují nějakou dubajskou zátoku, krásné rybičky a viditelnost na x možná i desítek metrů. To tady v Čechách asi nehrozí. V Čechách máme krásnou vodu. Máme krásnou vodu? Co to znamená? Chcete mi říct, že když vy půjdete do nějaké hloubky a budete mít jako baterku, že to tam Máme tu spoustu lokalit, jak se tomu říká, kde je nádherná voda, čistá. Bych to porovnal třeba tak jako v rakouských jezerech. Ale nechte toho. No, Já myslím, že myslíte bazén v Podolí tady, jako, že tam věřím, že Ten to jsem je... jsem započítal do toho. Tak to je jedna ze dvou lokalit, kterou máme. Neváže, ne, je, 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 je tady nějaká tady, průzračná my jsme, hezká. My jsme, my jsme země, která je postula svou historií těžební. Takže tady je spousta kamenolomů, který, když dokončili svoji činnost, tak se zpravidla nechali svýmu osudu a velmi často došlo k tomu, že se zatopili a stalo se z toho nějaká přírodní, vlastně, přírodní hmm. lokalita. A ta voda, protože tam nebývá zase až tolik nějakého sedimentu, jako bláta a podobně, je to vlastně skála, tak je docela často i čistá a pěkná. Čili vy jste, vy jste, vy jste se stal teda vlastně součástí potapičů na základě téhle smutné zkušenosti. A my jsme se tam bavili o tom, jakým způsobem probíhá to, to prohledávání té. Těch vod. Kdy, když Řekněme, tenhle ten případ, o kterém mluvíte, ten byl, kde ta viditelnost byla dobrá nebo naopak? To probíhalo na přehradě, kde byla viditelnost, řekněme, že jsme viděli na 2 až tři metry před sebe. Což je v průměru dobrý? Což je krásný. Je krásný. Což je krásný. Hmm. Ale o nějakých pátracích metodách a podobně v tu dobu jsme nějak neměli. Neměli jsme ani shine. No a já se jenom zeptám, vy jste byl, vy jste řekněme, v úzovkách, vy jste byl jako kdyby na nějaké čikačce zájemců, kteří chtěli vstoupit do potapického sboru policie České republiky? Ne. Nebyl jste? Ne, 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 ne. Já jsem si pouze vždycky napsal žádost, že chci dělat tohleto, hm. A mě vždycky přišel papír, že se žádost zamítá. A nebyl jste ani ten fanda, který, já nevím, když to řeknu, těch zkušenějších kolegů jim koukal přes rameno a ptal se jim, no jak vy prostě děláte tyhle a tyhle ty věci, to ne, taky ne. ne. Tak to takhle to nefunguje. Ve no, to... chvíli, kdy proběhla tahle akce, náš vedoucí tehdy řekl, tak si tu žádost teda napíš znova. No tak jsme si ji napsali znova, já jsem měl ještě kolegu na oddělení kterého jsem naučil potápět a který do toho chtěl jít se mnou. Takže jsme vlastně byli dva a spropojili jsme se s těma klukama v tom chebu. V tu chvíli oni byli tuším čtyři, takže jsme vytvořili šestičlenou skupinu. Ve chvíli, kdy nám to podepsali, nás poslali do kurzu, vlastně toho jako policijního a od té doby to už takhle funguje. Tak mi vlastně přijde, ne nebylo to na tu tehdejší dobu od toho člověka, který vám řekl, by jste zkusit najít ty, neříkám kolegy, ale ty dva, ty dva potapěče. Nebylo to vodění do jistý míry trochu nezodpovědný, když si vezmete, že dva tu dobu prostě profíci udělali pravděpodobně nějakou potapickou chybu nebo nějaký faktor ovlivnil to, že prostě zůstali po tou vodou? Ne, my jsme nehledali potapeče. Vy jste nehledali potapeče. Jo, my, jste hledali... my jsme hledali kanoisty. Kanoisty, jo. V té době plavali na kanoji, nějak se tam převrhli, převáželi něco, no prostě byli v oděvech. No. Jedlo to trvalo? Stalo se. měli jsme štěstí, takže jsme byli asi za dvě hodiny. A vzpomenete si, jako vlastně ten, te, dá, se, protože dá se na to mentálně připravit? K, te, trénuje se to nějakým způsobem. <coughs> Dokážu představit, že když ta viditelnost je opravdu malá a mě se na to, a věřím, že spoustu posluchačů napadne ta, jedno, ta jednoduchá věc, Možná, když tušíte, že tamhle někde v nějakém bytě prostě se stalo to, či ono, tak asi tušíte, jo. Ale tady mi to přijde, jako hororová scéna. Já se s tím setkávám poměrně často, jako, jo, že lidi přijdou, řeknou, je, to by se mi líbilo dělat tuhle práci. Líbilo? Tak Ale pak ještě, přijde, ta, pak přijde ta, právě ta otázka na, tu, na to mrtvé tělo a je tak, to bych nikdy nedělal. E, nicméně připravit se na to asi úplně nedá to. Každej, každej policista, který nastoupí, tak tak to zjistí až v průběhu té školy. Ono se chodí, taky jsem to věděl vlastně, když jsem šel do té školy, že to přijde a čekal jsem, co bude. Chodí se na pitvu v rámci toho, té přípravy a tam člověk zjistí, jestli je to pro něj nebo není. No a co když není? není? Tak na... co když jste super talentná? Co když jste super potapeč? Jste fakt jako talent a jste prostě lídr skupiny potapečů a tohle to zase jako... Těžko na to odpovědět, no, se s tím úplně jako nesetkáme, že bychom museli až řešit takový dilema. Já mám pocit, že ten člověk, jako by byl potapič vynikající, tak sám do toho nepůjde a nebude se na to místo tlačit, protože ví, že se toho úplně jako nedá, nedá se tomu vyhnout. Hmm. Jo. Ale tím nechci říct, že bychom dělali jenom, jenom tyhle věci samozřejmě. To je mimochodem taky věc, která nás zajímá. Nicméně tohleto téma budeme muset Ale ještě... Jo, je rozdíl. To, je, to to, takže... je rozdíl, nemyslím, nevím třeba, vůbec netuším, jak bych se zachoval nebo jak by na mě působilo, když dneska třeba asi bych si s tím nějak poradil, ale e, netuším, jak na člověka působí. Je rozdíl prostě přijít na břeh a vědět, že jdu hledat tu mrtvolu mm -hmm. a najít ji, a je rozdíl se jít potápět, koukat se na ryby a přitom narazit na mrtvolu sám si neumím představit, že bych při běžném ponoru, který bych absolvoval v rámci třeba svého klubu, prostě běžná rekreační záležitost, narazil na jednou pod vodou na tělo, o kterém bych nevěděl. To asi jako není úplně příjemné. Rozdíl je v tom, že když tam jdu a hledám ho, tak vím, že tam jdu zatím a chci, abych ho našel a ukončil celou tu akci. Že? No a tak, takže vy teda jdete primárně asi teda po té, ten začátek začíná na dně, řekněme, přehrady? Dostanete echo? Tady jsme viděli naposledy ten člun, tady se mohl ten, ten člověk třeba převrátit. Základem je zjistit vždycky co nejvíc, jako nejpřesněji, nějaké místo, kde máme hledat. O, pokud, ho, pokud ho víme, když se teďka bavíme třeba o tom, že by tam někdo utonul, tak je důležité zjistit pokud možno kde. O, ten perimetr potom se maličko rozšíří, že jo, aby jsme. Prostě měli nějakou šanci, kdyby se to tělo nějakým způsobem hnulo. A teď do toho vstupují ty faktory, jak hluboko mohl klesnout. Jestli je to ve dvoumetrovém rybníku, tak v podstatě se ponořil a zůstal hned ležet na dně. Mhm. Jestli klesal nějakých 20 metrů, tak zase mohl být nějaký rozptyl, kam směrem ke dnu ještě se mohl pohybovat někam do strany. Pokud tam je nějaká proudící voda, tak zase ta mohla nějakým způsobem odříznout tělo. Můžou tam být věci jako svah, přehrada klasika. Prostě jako, ty že břehy ten svah. že jo? jo Takže jo. nezůstane na tom místě, kam dopadne na to dno, ale bude se posouvat třeba někam po svahu. Takže všechno tohle je třeba vzít v úvahu a podle toho stanovit hmm. nějaký úsek, který se začne propátrávat cíleně pod jedné strany na druhou. To se dokážu si představit, že některé z přehrad musí být. No prostě desítky let staré. Desítky let staré. Vy využíváte nějaký sonar, který jako třeba zmapuje ten, ten terén a podle přesně, kterého vy uvidíte ten relief? Přesně tak. E, máme, máme, teďka vlastně pět let, máme obrovský pomocníka, používáme e, vynikající sonar Kongsberg, e, který v podstatě přivezeme na místo, e, zanoříme ho do vody a on nám e, v podstatě naskenuje tu vodu, nebo v podstatě to dno té lokality, že ho vidíme na obrazovce, stanovíme si nějaký úhel, kolik toho má naskenovat a posouváme ho. Řekněme, že si tam dáme zpočátku nějaký rozmezí, on zobrazuje v kružnicích, takže si dáme kružnici třeba o průměru 50 metrů. určitě říkáte v kružnicích, takže ho dáte do středu, Je to řekněme... Sunár, který v podstatě se spustí někam do vody a, vy musíte na... a on skenuje v kružnicích. No, tak protože, mě napadlo, že jako na nějaký lodičce pojedete do prostřed toho a tam to skenujete? Pokud, anebo? Je to, pokud je to přístupný ze břehu, tak to řešíme ze břehu. Pokud uh -huh. je třeba použít člun, tak použijeme člun. A v podstatě máme místa, tam ho nanořujeme, tak, aby se ty kružnice, které nám on vykresluje, překrývaly A skenujeme to dno. Není to tak, že bychom viděli obraz jako v televizi, ale v podstatě je to takový ten sonarový obraz, který xkrát viděl někdo v televizi. Jaký ten monochromatický obráz, no. ale lze tam vidět určitý nesrovnalosti, které na tom dně působí rušivě. Pokud je dno a bláto, tak vidíme, prostě, že tam je opravdu placká a bláto. Pokud tam jsou kmeny a další věci, tak ty tam na tom vidíme docela slušně. Je vidět velký strom a mm -hmm. pak jsou věci menší, může to být pařez. Pneumatika. Pneumatika a tam začínáme spozornět, protože to jsou místa, které si třeba označíme bojí. A pokud nejsme schopni to doskenovat nějak přesnějš, tak tam potom se stoupí na místo potápěč, aby ověřil, jestli je to to a nebo ono. Ale v tu chvíli my už nemusíme prohledávat celou tu obrovskou plochu, mm -hmm. ale prohledáváme jenom natypované místa za pomoci toho sonaru. Je dost říkal, že to používáte? Tento, třeba pět let? Máme Mně totiž napadlo, ono se mm, kolegové mi zmiňovali, že vlastně ta jedna z těch, říčeme, známých kauz, kdy se musel někdo hledat, tak byly orlické vraždy. A tam s chodou okolností se nepletu, tak tam ty lidi rvali do sudu a ty sudy prostě by házely z té přehrady. Což znamená, že kdyby to bylo dnes, tak by to bylo asi dost jednodušší na nalezení, když byste použili ten sonar, ne? teoreticky, než, než hledat tělo. V dnešní době by orlické vraždy pro nás byly... Brnkačka. To, to ne. To to nemá nikdy. Pořád je to velká hloubka, já se to sebou spoustu nebezpečí, ale co se týká toho, toho, prohledání toho terénu, tak by to bylo daleko jednodušší. Protože tenkrát v podstatě na to narazil jeden potapěč, zjistilo se tam, že tam taková věc je, a to, to nebyl policejní potápěč, to byla náhoda? Já už si to úplně přesně nebavuju, takže nechtěl bych uvádět nepřesné informace. Nejsem si 100% jist, ale každopádně to další pátrání se odvíjelo o tom, že se snažili prohledat nějaký úsek v vodě, která je kalná, v podstatě téměř neprůhledná a hmatem se zkoušelo zjistit, jestli tam něco dalšího je nebo není. Když to ten sonar by nám naprosto jasně řekl, je to to nebo ono. No mě, no to by teda přijde úplně neuvěřitelný. No už je to uvěřit. Já, ne, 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 já, rozumím, ale chápete, co mi tady Jirko popisujete. Vy říkáte, no tam prostě, že někdy je ta voda až tak kalná, že vlastně ji dokážete jenom hmatem uh, jako rozpoznat. Pro představu, v čem pracujeme, zavřete oči. Tak v tom pracujeme. <laughs> No. Jako dobře, no to, to, ne, to, to přece to nejde. Uh, představte si, že... Jste, vy, ne, vy nemáte uh, něco, vidíte si na ruce, aspoň máte třeba diody na rukou, nebo něco, co vás aspoň tak jako malinko... Ne, vždycky, jak vylezeme z vody, tak už si na ně vidíme, tak je to dobrý. <laughs> tak to je dobrý. <laughs> uh, ne, tak žijte se na tu druhou stranu. Jste pachatel nějakého trestního činu, chcete něco ukryt, hmm. no tak to přece nehodíte do kašny, kde to každý uvidí, že jo? No to ne. Teď se to snažit ukryt někam do vody, která nebude úplně úplně příjemná. Na, na druhou stranu, um, když jste tady šel naposled někde kolem rybníka, klasického rybníka, no tak tam není vidět ani 10 cm, to, no, to, to, to je prostě pořád hnědá kalná voda. Hmm. Takže prostě takový prostředí. Ale ta voda je furt stejná, jako ona nekouše. Jenom v ní není vidět. Pro mě je hororovou představou, že jdu po tom dně, dělám to, co je prostě důležité. Věřím, že ty rodiny mnohdy prostě tím jak to říct, se jim neuleví do chvíle, dokud neobjeví řekněme to, toho svého blížního. Můžeme. A vy to musíte toho člověka najít. No a teďka jdete po tom dně a je možný, že tam ta oběť je x dní nebo týdnů a možná ji najdete v nějakém tom stavu, který není úplně hezký, tak jako dá se s tím nějak pracovat, nebo se takzvaně musíte podobně, jako jste to říkal s tím a boxovacím pytlem, musíte prostě otesat, musíte vidět s tom mrtvol, abyste se potom jako na to dokázal připravit, nebo jak, co se vám honí hlavou, když to jako vidíte? že jste... myslím si, že to je o počtu těch mrtvol, <laughs> to trochu asi o cynismu, který má člověk v sobě. Máte v sobě cynismus, nebo jste ho získal? Já si myslím, že ta práce asi úplně bez toho dělat nejde. Uh já nevím, lékař, který dělá na onkologii, tak asi se nebude úplně taky nad každým dojímat, dojímat protože by se z toho zbláznil. Prostě hmm. to, to nejde. Um, myslím si, že to máme dost podobně. No. no a u vás to bylo aspoň třeba do vrozený, nebo, no, nebo, nebo, jste no, se s tím musel je, fakt když prát? Když to je vrozený, tak <laughs> to je, to je jena. <laughs> e, když to řeknu, tak jako určitě nepříjemný jsou děti. A měl jsem uh, taky měl jsem tu zkušenost. Opravdu to není příjemný kor, když má člověk vlastní, tak jako tam se neubrání úplně těm myšlenkám takovým, takovým, který tam ze zadu se vkrádají, jo, ale, ale asi jsem se s tím nějak kdo, k, no Více kdo asi každý kolem mě, kdo to dělá, tak to má takovou zkušenost. Takže no, vlastně nemáte na vybranou, tam za vás asi nikdo, nikdo jiný tam za vás Asesně jít vrát, dák, nemůže, že? No dobrá, a, a je i nějaká jakoby, technika toho, to zní hrozně blbě, když se bavíme o rybách, ale toho výlovu, nebo vy najdete, <laughs> o, víte, o, o, označíte, řeknete, tady v tom místě to je, a pak tam prostě už jde tak, někdo, kdo. To je jako je zase ten rozdíl, který třeba je mezi náma a mezi tím zbytkem toho, toho tapického světa. My jsme pořád na prvním místě jako policajti, jsme hmm. nějaký orgán činný v trestním řízení. To znamená, když tady půjdu do bytu, tam bude někdo zastřelený nebo probodnutý, tak co se stane? Na místo se zavolá výjezdová skupina, přijde tam kriminalistický technik, který bude sbírat stopy, provádět fotodokumentaci, bude tam nějaký vyšetřovatel, který si to celý bude zapisovat, provede takzvané ohledání místa toho činu a začnou vyslýchat nějaký ty svědky a podobně. Prostě rozjede se to vyšetřování se všem všudy. Ani tady to nejde jinak. Akorát s tím rozdílem, že to místo leží teda pod vodou, takže, než aby se učil každý technik potápět, tak, tak jsme se to naučili my. Takže to ocení. Tři... My futit děláme tomu... vlastně toho kriminalistického technika, my zastoupíme pod tou vodou. To znamená, že mi pod tou vodou, pokud to ty podmínky umožní, provedeme hmm. foto nebo videozáznam. Provedeme sběr vzorků třeba půdy, vody v okolí toho těla. Hmm. Snažíme se to tělo popsat tak, jak v té vodě leží. Prohledá se okolí toho těla, protože se může stát, že řekněme, bylo by tam tělo, který, který má v sobě střel, má v sobě nějakou kulku nějakou, nějakou a ta z toho těla může vypadnout, protože. Když tam to tělo je díl, tak prostě začne rozkládat. Takže i to je třeba dohledat, anebo zabránit tomu, aby to z toho těla se dostalo ven. Máte takže jo, no, je, takže je... použijeme vak, mm -hmm. který to tělo ne na hladině, ale pod vodou umístíme do toho vaku. Takže povoláte toho kolegu, který, řekněme, pátrá o Takže když se to tělo najde, řekněme, když to máme od začátku, máme ten sonar, použijeme sonar. Sonar typuje místo, se sestoupíme tam, zjistíme, ano, tělo je tady. My to označíme bojí, tak aby na hladinu koukala bojka. Víme, kde tam to tělo je. A udělá se další část. E, provede se nějaké zaměření té boje ze břehu, jak je to daleko. Udělá se nějaká fotodokumentace, pak se připraví dvojice, která proje, pojede dolů, provízt přímo to samotné ohledání. Mm -hmm. To znamená foto, video, zběr, to sebě, zběr ale... stop. Nás potapečuje. to jo, je, víc, takže si, my jo, se přidat. Mm -hmm. Takže ty udělej tuhle práci a potom se na konci teda vezme nějaká dvojice, která půjde a udělá samotný vyzvednutý těla. To znamená, že ho umístí do toho vaku a nějakým bezpečným způsobem ho dostanou na hladinu. Ne tak, aby ho vzali pod paždí a odnesli ho tam, to bezpečný není, ale připevní ho k nějakému lanu a vyzvedne se to třeba na loď. Tak teoreticky vlastně s ohledem i na ten rozklad té postavy, tak to musí být fakt asi velice pomalý, ne? aby se tam, já nevím, jak to říct, něco neutrhlo. Nebo... Stejně jako ten potápič nahoru spěchat nemůže kvůli té hmm. kompresní nemoci, tak nespěcháme ani v tomhle. Spěch není dobrý rádce. No pane jo, teda. No pane jo. Měl jste někdy takový zážitek, že jste si říkal, já už bych asi chtěl spíš být třeba jenom instruktorem potápění uh, na Bali a ne tady hledat prostě v kalných vodách nějaký nešťastníky. To mám asi každý týden. No vy, teď jste se <laughs> tak jako kouknul. Teď jste se kouknul. Ne, jako já si úplně nepředstavuju kariéru instruktora na Bali, protože to mě děsí daleko jako víc, než ty těla Z jakého důvodu? To je obrovský riziko. Já jako jsem instruktor, funguji funguju vlastně na bázi toho, že pro svůj klub a pro lidi kolem toho klubu nějaký ten výcvik provádím a provádím ten výcvik i v práci ten výcvik je strašně nebezpečná záležitost, že? protože za toho člověka odpovídáte a je to vlastně vaše vizitka, že ho to naučíte, mm -hmm. ale zároveň ho musíte dostat zase živýho nahoru. Mm -hmm. A ty lidi ještě nemají nacvičeno, nemají naučíno a prostě může se pod tou horou stát nějaká věc neúplně příjemná, nějaký zmatek, stresová situace. A když co, jsou si tím, teda, když bysme, co jsou ty největší chyby, Co jsou ty největší chyby, když bychom... Hmm. Jako čeho vy osobně se jako nejvíc bojíte? Vy, vy, hodně, říkáte, hodně říkáte zmatek. Mně napadla, mě napadla věc, že si dokážu představit, že jsem v nějaké vodě, která nemá jaksi dobrou viditelnost. A vlastně jsem si říkal, že kdyby mě, nedej bože, nějaký proud obrátil z hůru nohama, mě, já si vzpomínám totiž tak na jednu událost, kdy jsem si myslel, že byť neumím surfovat, že bych mohl takže jsem šel do nějakých na Havajs do takových lepších vod. No a tam přišla nějaká vlna, ta mě vzala, stočila mě prostě úplně někde ke dnu a teď najednou jsem měl pocit, že jsem se otočil v 18 směrech a nedokázal jsem rozpoznat, kde je, kde nahoru, jako, a kde je kde nahoru a kde je dolů. Tak jsem si říkal, jaký to třeba musí být kor tady, když ještě ta viditelnost není vůbec jako taková. Jako podle se třeba orientujete, abyste věděli, jako jste? Tak já to teď napřed stáhnu k tomu výcviku. Hmm. Ten se samozřejmě nedělá v takovéhle vodě, ten se dělá ve vodě, kde můžeme na ty lidi vidět, že? aby jsme viděli na sebe navzájem. Nebo aspoň se teda snažíme takovou vodu vždycky k tomu najít. Hmm. Uh, tak to je jedna věc, která jako odbourává trošku ten stres, ale vždycky se může stát, že ten kurzista provede něco nepředpokládaného. Co dělají lidi nejvíc za chyby? Uh, to nejde říct úplně takhle, ale může se stát, že pod tou vodou se trénují věci, které by mu jednou měly zachránit život nebo prostě vyřešit nějakou situaci. Uvedu příklad, třeba sundává se maska. Běžně pod vodou se sundává maska, ten potapeč o ní může přijít, jo? protože plave, druhý mu jí třeba skopne, ploutví nechtěně mm -hmm. a on to musí dokázat bez ní. A myslíme, tý... myslíme brýle, nebo ano, i ten přístroj o brýle? A musíš si umět zase nasadit a musí z ní tu vodu dokázat vypudit pod vodou. To jde, to není tak Jak to jde? No, jde to. Dobře, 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 do tomu se dostaneme? <laughs> dostaneme se k tomu. A teďka, to se cvičí samozřejmě napřed v bazénu, v teplé vodě hezky, v klídku, pak se dostáváme někam ven. No ale někteří to prostě nemají úplně v sobě, pořád mají v sobě takový trochu strach a ne vždycky to řeknou nebo daj najevo, nebo to na nich je, Prostě vlastně nemusí to být na nich úplně poznat. Pak přijde ta situace, kdy, kdy dojde k tomuhle cvičení a ten člověk potom zazmatkuje tím způsobem, že ne aby řešil to opětovné nasazení, masky a podobně, ale snaží se to vyřešit úprkem na hladinu. A ten úprk na hladinu, pokud je ve zmatku, tak z je spojený s tím, že co vás napadne, když budete chtít plavat na hladinu. Zadržet dech a dostat se tam co nejrychlejší. No, no, to přesně je přesně to by ta cesta mě... do hrobu. Že? To by mě přesně napadlo. No. No. A to jsou právě případy těch, těch smrťáků, který se tady kde po republice dějou, že zpravidla hodně často se v hloubce řeší problém, který se nevyřeší a následkem je úprk na hladinu, ale se zadrženým dechem. Už to prostě v tom mozku nedojde, že to je ten průšvih toho barotraumatu. traumatů. Tak, tak co dělat? Jako Pakliže se nebavíme o tom, že jsme v nějaké úplné hloubce, kde musíme brát. Uh, uh, kde musíme. ten kapič musí cestou nahoru prostě uvolnit ty dýchací cesty a jo, jo, jo. Uh, vydechovat. Takže já ano, tak super. Takže vlastně jo. jde o to, Z matku mám nějaký ten problém, dobře, když už jsem to nevyřešil jakýmkoliv normálním způsobem, tak sice dobře, jdu na hladinu, ale když už, tak pomalinku teda odpouštím. Minimálně, když zakloníte hlavu a otevřete lehce pusu, tak ten plyn z vás odejde sám. Jo. Vážně? Jo? Takže když bych byl, no já nemůžu. jenom třeba. musím uvolnit ty dýchací cesty, já to vlastně otevřu a tak on jak se bude rozpínat. Já jsem ve čtyřech metrech, cítím chaos, nemám ty brailet, mám kolem sebe všude, rozma všude rozmazáno. Tak. Tak bych teďka teda měl zaklonit tu hlavu a nechat se vynést. Přesně tak, nebo si pomůžete plout ano. Nebo si pomůžu ploutvem, Ale no. A ve chvíli ten dech zadržíte, tak prostě už to nikdo nevyřeší na vás. A co se stane teda, jenom aby jsme to ještě... No, to barotrauma plic potom. Mm. Mm. Tohle to? Ten výbuch vlastně je nějaký... To je prostě jako je to nejčastější příčina úmrtí. No. Ta situace je nastartovaná vždycky něčím dole, Nějakým problémem a končí to zpravidla tady tím. A poslední otázka dnešního podcastu. Může být nějaký problém právě k. Asi jsem to slyšel, taky někde, nevím kde, možná ta blbost. Když se potápíte na bali, jo, řekněme dva dny se potápíte na bali v nějakých prostě hloubkách, řekněme, víc jste profesionál a v ten samý den odlítáte letadlem, který je v deseti kilometrech. Může se tam něco stát? Určitě. A můžeme těch problémů několik. První je, že zapomenu kufr. No, to je nepříjemný. já to znám normálně. A se potápím. najdou něco, co v něm nemá být. To je jaký problém. No, no, a pak je průšvih, a to se stává právě tady v těch destinacích, jako je Egypt, Asie, ty lidi lítají, chtějí se tam potápět a hrnou to za sebou čtyři ponory denně a furt. A pak mají problém s tím odletem. Mluvili jsme se o těch dekompresích. Ten plyn při, tý, při tom potápění do hloubky se v nás rozpouští. Ale bohužel ta cesta toho plynu zpátky nekončí tím, že udělám ty dekompresní zastávky. Tím se dostanu na nějakou úroveň, kdy jsem už schopnej vylíst na hladinu. Už můžu být. V tom tlaku té hladiny? Jo. ale ty dekompresní procesy probíhají ještě spoustu hodin potom. Ten plyn ještě pořád není země celý pryč, už mi neudělá to nebezpečí dekompresní nemoci, ale v tom tlaku, který u té hladiny země postupně odchází dál. A stále se bavíme o helium že... o dusíku. Helium dusík, jakýkoliv jiný plyn. Mhm. A jestliže já si sednu do letadla a vlastně zmenším tlak okolí, tak je to jako, kdybych se vynořoval dál, anebo z nějaký jiný hloubky. Jo, protože já jsem tady při tlaku, který odpovídá tomu atmosférickému tlaku, a tím, že vlezu do letadla a vystoupím někam nahoru, tak ten atmosférický tlak zmenším. Takže ten plyn najednou už nepřestupuje do toho tlaku atmosférického, ale zrychlí, protože zase potřebuje se dostávat někam dál. Takže se zase můžou vytvořit ty bublinky a zase dostanu tu dekompresní nemoc. Ať nejsou ty kabiny těch letadel jako... Jsou, ale jsou udělané na 3000 metrů tuši. Aha. Takže ten průšvih není jenom v tom, že nastoupím do letadla, ale byl by i v tom, že bych nastoupil do auta a začal bych stoupat na nějaký vysokohorský průsmyk. By... A ty dekompresní tabulky... No v, v Čechách potápic... by se mi to nestalo asi, jo? V by se mi bych to, to s... nestalo. Asi stalo, ale byste chtěl vyjet autem Mont Blanc nebo něco... Tak... To by byl problém. Ne, oni už stačí přejet třeba Alpy, no. Hmm. To je problém třeba s chorvatskou. cestou. Takže to řeší ty dekompresní tabulky, kterými stanoví, že potom po tom ponoru tolik a tolik hodin nesmím změnit na morskou výšku a tolik a tolik hodin nesmím plést do letadla. A to samý umí i ty potápěčské počítače, který zrovna v tomhle už bych zase nezatracoval. Není dobrý se na ně úplně spolídat pod tou vodou, ale jsou fajn, protože mi tam bliká takový symbol letadílka a ukáže mi, že až za tolik hodin můžu odletět letadlem pryč. Čili poslední den před odletem se už většinou potapiči nepotápí. Tak je daleko lepší vypít zásoby, ne? Zážitku už bylo dost. Uh, dámy a páni, milí posluchači, pan inženýr Jiří Šejba, policejní potapeč, byl hostem dnešního Easycastu a já moc děkuji za velice zajímavé informace. Já děkuji za pozvání.